Zdárek lidičky. Tata. Já zdravíme u další hledačky, máme ohromný neskutečný vítr, já se budu zase snažit vás takhle chránit, nebo tu kameru. A viděli jste, na jaké krásné louce jsme. Čerstvě posekáno, teploučko, takže my tady něco zkusíme. My jsme doteďka byli u kamaráda na statku, kde se traduje taková věc o něčem stříbrným. A tak jsme tam pohledali a bohužel se nám nic pohledat nepovedlo. Takže jsme přijeli teď na louku a tady si to vynahradíme, ne? Co říkáte? Tak jo, tak se to pustíme, zdraví členy a jdeme na to. Teď jsem vám tady točil asi tak 3 minuty povídání, jak Míla našla první signál, první vypadá to na knoflíček, to už má krásně uklizelou díru, takže já jsem se vykecal a zjistil jsem, že netočím, takže takovýto knoflíček, možná i zdobený, leskne se to, možná to bude fakt zajímavý, tady vypadá, že je po oušku. Jo, tak jo. Tak super signále, těžkej. Tak jdeme dál. Jdeme dál, tak. Tak mám tady signálek 42, silný, ale takhle hluboko. Je to zde. Co to je? Já netuším, co to může být. Takovýhle kolo, to asi bude nějaká technika zemědělská. Tady je železo. Já ho tam slyšel, že tam občas i probrouklo. No, těžko říct. Ale jo, budu to počítat jako zemědělskou techniku asi. Jaká hloubka, jsem si hned zakopal. Tak, Míla má další nález, má minci, asi minci. Je to mince. Pět desetin krejsaru. Já nevím. Myslím si, to tady bude jednička nahoře, tady je letopočet, ale nepřečtu ho. Asi jo, ale to může být matoucí, nebo taky fantazie, že jo, protože zase tady se mi zdá, že nevidím rakouskou verskou orlici, ale úplně něco jiného. Nevíme, lidi, co to je, je to mince, každopádně. No, bych řekl, že je tady ten znak. Nějaký čtverec. To nevím, co to je. To se pozná snad, když budeme čistit dobře. Tak jo? Tak, máme tady další signálek. Teď vím prd, už jsem ho viděl. Už ho se nevidím. Jo. Už ho vidím. No, socialistický peníz. 1953, jasně, hlíček na svobodě a bude to pětihalíř. Tam nic nevidím lidi, ale myslím si, že je to pětihalíř. Tříhalíř,
byl menší, nebo ne? No, docela zničený, zkroucený, ale je to mince, to je důležitý. Ono se řekne socialistická mince, ale 53. rok, už je 70 let. To je zajímavý, pokaždý, když zapnu kameru, tak začne foukat. Teď se nehlavě tyvka skoro. Zajímavý signál, ale nakonec jsem zjistil, že vedle je železo a je to zde. Pěkně za kamenem se mi to schovalo. Je to mince asi. Je to tak. Je to koruna první republika. Tak, a je to opravdu jedna koruna prvorepubliková. 38. rok, jestli vidím dobře. No, tak jupí, první republika se ukázala. Mám radost. Tak, signálek 30. A, pěkně se vyloupla. Teda to je vichr, to není možný. A je to krejsárek. A nebude asi marnej. Možná, že jo, 1859. Vypadá pěkně docela. No vidá, tak už i Rakousko-Uhersko. Super. To mám radost. Ne, 1801 je na konci. 51, 61. To je jedno. Super. Tak, já jsem z dálky jenom zaslech hezký. To je hezký. To je z odznaku. Si myslím. Já si myslím, že ne, že to je z odznaku, a teď nevím, jestli hajnej, nějaký lesnický, když tady to tady nevím. Nevím, je to hezký, každopádně. Jo, ale ono se to uvolní. To už tam skoro nedrží. Ne, to nedrží. No tak to nevím. To jako tráva, ne? No, to je tráva. Takže jsme usoudili, že to je tráva, tak to nebude hajnej. To bude úplně něco jiného. Super. No, paráda. Hezký. Hezký. Tak lidičky, další signálek. Teď bylo hodně bordílků docela, nebo bordílků, no, dá se říct, že jo. Kouk harmonika, takový. A teď pozůstatek, no, na to. No, co to je? No, našití na prst. Okno, hlásím okno, na prstek, no, na prst, jo, logicky. No, super, jo, je to kus na prstku. Tak, dobrý, na prstek už jsme nenašli, jaký dlouho. Dobrá, jdeme dál. Tak, mám tady signálek. Koukám, Míla loví taky signálek.
A já nevím, proč kopu takovouhle jámu, když signálek je tady, takhle z boku krásně vidět. A byl prakticky na povrchu. A základ hledaček. Tak, je to douhalér. Ale to počet 1895, jestli vidím dobře. Je to možný. Vypadá, že je moc pěkný. On je tady takový docela píseček, no. Chtělo by to nějaký mincičky. Dobrý, super. Tak další Rakousko-Uhersko. No a Míla měla knoflíček. Ne, není. Není. To je z baterie. Baterky. Ten spodek. No, tak nic. Jo. Jo, je to ono. To je. Jo, mi vždycky taky naštve. To je fuj tajblík. Jo, my máme autí tam. Tam. Je tady krásný. Konečně nám začaly ty louky sekat, i když teda hrozně daleko od nás. My jsme tady výjimečně, jinak kolem nás se ještě vůbec neseče nikde. Takže tím apeluju na zemědělce, aby s tím něco začali dělat. Jdeme dál. Tak přátelé. Zatím toto. A loučka taková ta klasika, no. Jsem tam něco pěkného, jsem tam nějaká mince. Tak jako dobrý. No, my ještě uvidíme a Míla se s váma rozloučí. Co neumíš? Jenom udělej pápa. Pápa. Protože já budu ještě v týdnu a bude to v jednom videu. Tak jo. Tak se mějte. Čau. Čau. Tak lidičky. Zase si to kouká ta kamera kam chce. Helejte se, podívejte se. Když se mi to srovná, tak. Krásná louka za mnou. Nebyl jsem hledat 5 dní, takže jsem vyrazil na nějakou hodinku a půl, protože začali dávat čtvrtfinále v hokeji. Naši dostali prvního gola a co já se budu rozčilovat. Já si počkám až na konečný výsledek a když naši vyhrajou, tak si to v klidu pustím a rád. Tady první signálek, je to nějaký odpadek. Takovej, nevím, nějaký plech, je na tom nějaký číslo vyražený. Takže možná nějaká elektrikářská nějaká spona to byla, těžko říct. Vidím 006, dál nevím. Takže takový to nějaký odpadek. No a my to vedeme takhle napříč tý louky, směrem nahoru. Tam vidím běhat nějaký psi, bude srandy kopec zase. Tak se do toho pustíme. ...38 až 40. A to by mohlo být třeba i mince. Možná, že i třeba hliník, socialistický a možná krycárek. A proč mi to ještě nejde? Tady na kraji někde. Tak tam globnem. Nějaký. Tam bylo nějaký moc na povrchu. Nebo bude nějaký odpadek. A jo. Už jsem to vyrépnul. Tak nakonec to není odpadek. Vypadá to na minci.
lidi vůbec nepoznávám, co by to mohlo být. Mohl by to být Krejcar 1800 třeba, ale nemám ponětí, to můžu odhadovat jenom pouze podle IDčka. No zkusíme očistit, jestli nám z toho něco vykoukne. Ale je to mincička, takže super. Tady vidím psaní. Těžko říct. Nějaký z krejcárků to bude, si myslím. Vypěj. Takový jádle uskákanka. Já už to vidím. Rejpal, až jsem se dorejpal. Takováhle uskákanka je prosím pěkně knoflík. No jo, no, je to knofl. Jak jsem čekal kolečko. A bohužel. Jasně, tady bylo očko. Tak ten má dost taky. No. A kdyby spad zpátky do díry, tak jsem ho tady nechal. Takhle, že jsem ho zrovna teda znova držím, tak se ho vem. Dobrý, knofl se počítá, i když ošklivý. Tak, po cestě zpátky k autu. Louka je bídná, jsem vlez na pole, který ještě není zasetý. Což je úplný zázrak jako. Nevím, na co se čeká, co se seje takhle v květnu. Netuším, kukuřice, žeby. Nevím, nebo brambory, a ty už by měly být taky v zemi, netuším. A je tady signálek 30. Je to asi nějaké kování. Já to trošku opucnu. A nebo je to nějaký bordel a já mám zase halušky. No, tak je to nějaký zbyteček, takové nějaké zvláštní, z nějakého kování asi. Ta kamera mi kouká kam zase. Tak, ne. A jo, aspoň něco. Tak, jsem zpět na louce. Koutu už to mám nějakých 150 metrů, takže asi jeden z posledních signálků. Silný signál 44. Je to závažičko. Už jsme dlouho nenašli. No, paráda. Tak první věc, která mě dneska potěšila, asi poslední. A je krásně, mám spálenou hubu, jak krásně svítí sluníčko. Co víc si přá. Tak, teď už jsem opravdu kousek od louta, mám tady poslední signál. Takovýhle hezký, a možná to bude i kolečko. Možná určitě to je kolečko, ale asi bídné kolečko. Jsem dneska nechtěl nikam na tu chvíli jezdit dál, takže jsem vzal první posekanou louku a nebyl to dobrý nápad. Hlejte se, podívejte se, já tam opět nic nevidím. To bude normálně mrtvolanou. Absolutně nemůžu říct, co to je.
Možná by to mohl být malý krejcar, ale Františka Josefa, ale kdo ví. Uvidíme, nebo vy uvidíte a já to už doklepnu. Tak lidi, mám hlad, takže mažu domů. Tohleto za dnešek, rabída, dvě mince, knoflík, nějaký kování, závaží. Tohle to můžu hodit mezi bordel, bordelu až. Dneska jsem si fakt zabordeloval. Takže asi tak. No a já se s váma rozloučím a těším se na další videjko, na další hledačku s Mílou. To vás zdraví, já vás též zdravím a mějte se úžasně. Nazdárek, čau.